Subaru. Jsou dva stejní. No. Šestistovka. A. Jo.
Audinka pěkná. Už jsou tady, podle mě. Já už jsou tady. Rychle. Tak jo, tak je to teďko, no. Hej, jsme jak už přijeli brikule. Praha je tu. OK. Já to je hnusný kámo, ale. A Mustang. Jo? Jo. Přesně takovou. Cool. Oh, stane.
Thank you.
stane. Elektro.
To nevadí. Čau. Já si medicu, jo. Čau. Thank you.
Thank you.
čau. To je velká. Thank you.
Mm-hmm.